Dobrý den, milí diváci, dnes bych vám rád představil unikátního hosta. Dobrý den. Dobrý den. Mohl byste nám, prosím, o sobě něco sdělit? No, já se jmenuji Leoš Einstein z dřívější doby. A z dnešní doby přejmenováním nových mých pěstitelů se jmenuji oficiálně teďkon Milan Hejra. A mohl byste nám říct něco o vašem dětství? Já jsem se narodil v roce 53, 14. května. A po narození jsem byl jako miminko předán do kojeneckého ústavu v Berouně, kde si mě potom v 5 letech vyzvedli jiná rodina. O své existenci jsem se dozvěděl až v roce 1993, kdy se Československo po revoluci začalo dělit na Čechy a Slováky. Takže jsem musel jít prakticky do Berouna na úřad a zažádat si o nový rodný listy. A dostal jsem 3 rodné listy. Na jednom rodném listu jsem měl, což zrovna ho tady mám napsaný, přivezl jsem ho sebou, jsem měl napsáno 14.5.1953 a původní moje jméno bylo Leoš Einstein. Jaká byla vaše reakce? Byl jsem v šoku. Nevěděl jsem, co to má znamenat, protože já jsem po něm prakticky skoro nic nezdědil a nemám ani potuchy, co se mnou děje, protože jako já jsem tu rodinu vůbec nepoznal, že jo, já jsem poznal tu nynější rodinu. Kdy vám řekli, že vás adoptovali? Tyto rodiče to tak nějak jako celý život tajili, že jo, protože mi nechtěli dělat nějaké utrpení, snažili si mě vychovat v dobrém, že jo, co mě viděli, jak se říká, ve očích a v duši, tak se mě snažili v tom vyhovět. Ale o tom jsem se to dozvěděl až přes tyhle ty úřady a pak, když jsem přišel domů, že jo, to byl táta ještě naživu v tu dobu, tak jsem jim sdělil, co se to tady vůbec děje, tak jsme si doma v kuchyňce sedli a takovou hodinu, dvě jsme o tom polemizovali. Máte nějaký zvláštní dar, nadání po svém otci? Tak jako nadání, já jenom, co jako já miluju přírodu, že jo, miluju zvířata, mám rád zvířata. Pokoušel jste se něco dozvídat více o svém otci? Myslím tím o Albertu Einsteinovi. Ani jsem se nepokoušel, takže jako bylo jenom překvapení, že já jsem Einstein. Říkal vám někdy někdo, že jste mu podobný? Kolikrát třeba, když jsem o něčem přemýšlel, takže jsem si takhle dal ruku a tím právě jako říkali, ty jsi jak Einstein. Omlouvám se, ale musím se opravdu zeptat. Není tohle všechno pouhá mystifikace? Jsem poslední syn Alberta Einsteina. To je jediné, co můžu říct. Vážení diváci, máme i svědka, který nám potvrdí, že náš host je opravdu synem Alberta Einsteina. Ten člověk je známá osobnost. Vy znáte pana Hejru, že ano? Ano, znám. Pan Hejra se nám svěřoval se svým původem, vám se údajně svěřoval také, můžete to potvrdit? Já jsem Milana potkal před mnoha lety na jednom natáčení, on tam byl ve štábu toho filmu a pak jsme o nějaký pauze v cateringu ve stanu kecali o životě a tak vůbec. A z Milana vlastně vypadlo, že syn Alberta Einsteina, já jsem teda tomu ze začátku moc nevěřil, ale je fakt, že když jsem se potom ptal lidí na place ze štábu, tak prakticky všichni to věděli. Zjistil jsem, že snad jsem jediný, který to neví. Jo.
taky na tom place mu nikdo jinak neřekne, když něco udělá, tak vlastně všichni řeknou, ty vole, co jsi to zase udělal, ty jeden Einsteiné. Opravdu věříte tomu, že pan Heyre je syn Alberta Einsteina? Věřím, kdybyste ho znala, tak tomu budete věřit taky.